protože jste mi po posledním videu psali, jak je možný, že jako zubařka ošetřím tak málo pacientů během dne, tak jsem se rozhodla vám víc přiblížit moji práci. Ahoj, jsem Sára a pracuji na oddělení, kde primárně ošetřujeme děti, které jsou obtížně ošetřitelné. Což znamená, že tyto děti nám často posílají praktičtí zubní lékaři, protože mají například poruchu autistického spektra, mentální retardaci, dentální fobii nebo dentální úzkost. Proto může u nás ošetření trvat déle. Vždy si chceme dát čas, aby byl zákrok co nejšetrnější a nejpohodlnější pro naše malé pacienty. Jasně, u nás na oddělení to chodí tak, že občas prostě nestačí normální zubařský křeslo. A je lepší celý zákrok udělat na operačním sále, v celkové anestezii, aby to bylo pro ně co nejméně stresující. Tak doufám, že se mi to povedlo všechno shrnout a já pádím domů.